Rok se s rokem sešel zas, motosraz v Kojkovicích volá nás. Druhý ročník, jo, to bude jízda, pravidla silnice, žádná cizí výzva. Každý jede na svou zodpovědnost, hlavně dodržuj svou bezpečnost. V červnu se sejdem, hlavně dobrou náladu a stroje startujeme. A chci bez rezervou, luxus nečekej, jde o to se pobavit, kámo, neřeš hej. Čím větší peklo stroj, tím větší show. Nové mašiny nech doma, dneska to je old school flow. Z kůlny vytáhni ten starý poklad, budeš za hvězdu, dál už se netrap. Všechno ber s humorem, odpust přechmat, tady se jezdí srdcem, to je fakt. Dědové, babičky, pohlídejte si, ať nemáte spuchřelé cvičky, ať kozel neklouže šachovnicí prolétnout, dokáže fichtl, musí držet stopu, žádná brzda neexistuje. Neboj se rychlosti, babeta to stíhá, pařez jede bomby, tak ať to frčí dál. Rozhýbeme prasečí rikšu, čuník ukáže, že trasu zajet dokáže. Sousedy trápit my moc nebudem, ve 22 repráky zabijem. Divoké mašiny Lipnicí projedem víc, jak jedničkou to asi ne.